Vedoucí trenérsko-metodického úseku Fajčerů Antonín Plechý je tady v Hradci Králové na finálovém turnaji vlastně v dvojjediné roli, protože tady zároveň trénuje mladé borce z Tempa. Jak si to užíváte? Já si to užívám, ale já si užívám všechno, takže úplně nejsem měřítko. Baví mě na tom to, že se potkají i ty větší týmy, i ty malí týmy. A pro mě překvapení třeba, jak tady hraješ Žďár nad Sázovou, nebo i relativně Cidlina. To jsou výkony, že je vidět, že i v těch malých klubech můžou hrát velký fotbal. A to, co je pro nás trenéry zásadní, aby jsme tady dovedli vybrat kluky, ne týmy, ale kluky, hráče, který budou vidět, aby jsme potom neřešili, jestli máme jednoho tvořivého záložníka a možná jednoho střelce, ale aby jsme si vybrali ze 3 ze 4. No. Takže jste mi vlastně částečně odpověděl na moji druhou otázku, na co by se podle vás měli trenéři v této věkové kategorii nejvíc zaměřovat. No tak teď nevím, jestli už nemám mlčet, no to je jasný, no. Já samozřejmě, že je to týmový sport, týmový výkon a ty kluky to jakoby musíme učit, ale stejně pro nás, pro trenéry, respektive pro všechny dospělí, teď učitelka taky ve třídě nevychovává třídu, vychovává jednotlivý děti v té třídě, proč by to měl trenér dělat jinak? Prostě tam má jednotlivce a každý je jiný. Před časem se hovořilo o tom, že v lecčem zaostáváme proti evropské nebo i světové špičce. Už jsme na správné cestě, už víme, jak a co ty mladé fotbalisty učit? Obecně bych řekl, že ano, ale svět nespí a ty pohledy se taky vyvíjejí, že jo, Němci taky teďka oznámili, jak budou hrát do 10 let jenom 4 na 4 na malých hřištích bez brankářů. No a my si musíme zase vyhodnocovat, hele, není to už velký blázinec, a nebo jako nevidějí ty Němci dál. Jo, furt se něco děje, o čem je potřeba přemýšlet, ale ta hra sama ukazuje, když se na to potom podíváme, kolik je tam těch mikrosituací, které, když to převedeme do Champions League, tak na kolika v situacích se hraje to malý 10 na 10, 8 na 8, 7 na 7 a hrajou na 20 metrech a ty kluci to najednou zažívají od svých 6-7 let, to je neskutečný.